Jedu, no. Je to těžký. A těšíš se? Já se těším, že se Zuzanou to všechno proberem. Připravuji si baťoch, připravuji si léky, které potřebuju, abych na nic nezapomněla. No a studuju každý den mapu. Mám to všechno zvětšený a nastudovaný, jestli je tam 1000 metrů převýšení, 200 metrů dolů, dalších 500 metrů převýšení, už tak ta marketa nepřežije, až ji to přinesu a přežiju, ukážu. Přežiju, no já musíte se nějak konverzaci trošku jako zopakovat a procvičit. Konverzaci nepálskou, myslíš to? Jako namaste. Jako nemáte. Ne. Budu chtít propisku prostě, tak bude říkat Mosanga Kolam Cajna. Mosanga Kolam Cajna. A pak ještě to říkám. Je tady tak to může říkat pořád. Pajsa Cajna je nemám drobné. Dáváme propisky. Já mám s sebou ale ne pivo, ale izotýpaní. Pivo, aby si dobře abych tam měla ty minerály. To ti podpoří tu imunitu. Fakt tam nejseš nemocná, nedostaneš zápal středního ucha, zápal plic. No to já budu mít léky. Není zápal. Marketa to neznáte s Marketa. Já píchám nůžkama, záněty středního ucha. Nás může zastavit jedině plicní jedem, jo? Jinak to všechno proberem samozřejmě. Všechny ty pražské důležité věci. Ale fakt je, že když tam bude trošku AHN, což je akutní horská nemoc, tak malinko je to ohrožený. Tak nějak mě to jako ne. Počkej, to já ti řeknu, já jsem jednou dostala exém, který se mi prostě rozprostřel takhle. A otekla jsem prostě od těch víček, tadyhle mi to šlo takhle. A tady to zase takhle. Vypadala jsem jako opravdu syfilitická korejská žena. Ještě nechoďte, já se lehka prohlídnu a vypadáte. No, teď jsme ještě krásný. Od velké krásné. Ale už nedlouho. Musíme získat ty vrásky všechny. No, to je pěkný jako zážitek po ránu. Nečum. Sigmund Freud tvrdí, že horolezcům mužského pohlaví vždy něco chybí a proto jezdí do hor, aby podvědomě posilovali svoje sebevědomí a dodávali si na sebe úcty a významu. Nevím, jestli to samé platí u žen. Tam naopak někteří namítají, že žena ve velehorách je případ pro psychiatra, že patří k plotně a k rodinnému krbu a že v horách nemá co pohledávat. V očekávání, že na tuhle otázku zjistím alespoň částečnou odpověď a o ní se podělím, jsem vzal kameru a vyrazil s 8 ženami rozdílného stáří, profese i zaměření na klasický himálajský trek k nejvyšší hoře světa. Ten většinou začíná tady, v Kátmandu. Je už tradicí mezi trekaři i horolezci se jít před expedicí podívat na přeslavné a posvátné místo buddhismu i hinduismu, na stupu Svayambhunath, tyčící se na kopci nad městem. Vysoké schody k němu vedoucí rychle otestují kondici týmu a dají tušit, jak kdo bude reagovat v horách, kde je o mnoho méně kyslíku, než tady, v hlavním městě Nepálu. Ku podivu dámy obstály dobře. Snad se už doma připravovali, snad jsou čerstvé a odpočaté, snad radost z návštěvy svatého místa ženy nohy nahoru. Sám neví. Malé krámky kobercářů mají pro ženy magnetické kouzlo. Každému se zatočí hlava při představě milionů hedvábných nítek, které musí být nabarveny, uvázány do uzlíků, zastřiženy a nakonec i prodány ve formě artefaktu, který bere dech. Koberce se nekupují na poprvé. Nejdřív je nutno popít čaj a porozprávit o počasí, dětech a špatné situaci na trhu. Teprve poté se sluší projevit zájem a koberce zarezervovat. Jednání o ceně je to úplně poslední, co přijde na řadu, až po našem návratu z hor dáli pámu. V indické restauraci je vše čerstvé. I indický chléb se peče před zraky stolovníků. Čapátý je přílohou téměř ke každému jídlu a ohnutý a přeložený nahrazuje příbor, který v indické restauraci neznají. Můžete ale zajisté jíst i rukou. Je krásný večer a trek je teprve před námi.
Holky určitě ještě netuší, co je v nejbližších dnech čeká. A nebo si to prostě nepřipouštějí. No to až kufáš tohle. Jenom o to. Já tam nejdu, já vám na ten Nepál už seru. Já si myslím, že se pořád jenom cítám. Neboj, zhubneš, nebo až nebudeš vědět já. Osm žen a já, to už je společnost, které se vyplatí si pronajmout mikrobus a vydat se po silnici do Džiri, východiska Everestského treku. Tahle 188 kilometrů dlouhá silnice, vedoucí napříč dlouhých hřbetů klesajících z vysokého Himáláje do nížin, tu nestojí dlouho. Ještě v roce 1953, v roce prvního dobytí Everestu, startoval Edmund Hillary přímo z Durbar Square, hlavního náměstí v Kathmandu. Traduje se, že karavana tisíců nosičů byla tak dlouhá, že v době, kdy se čelo ubíralo ke spánku po celodenní chůzi, mnozí teprve vyráželi k pochodu z hlavního města. 188 kilometrů není na našich silnicích velká vzdálenost. V Nepálu ale trvá mikrobusem celý den. A rozhodnete-li se pro místní transport, dorazíte do Džiry někdy o půlnoci. Na zastávkách opravami občerstvení začínáme poznávat autentický Nepál. Maoističtí rebelové ve snaze důkladněji ovládnout provincie a izolovat je od možných zásahů vládních sil z hlavního města často v noci přerušují silnice. A tahle vedoucí k Everestu je opravdu důležitá. Nezbývá, než si vyhrnout rukávy a pokusit se vyplnit kamením nevelkou průdu. Holky remcají, že taky nepřiložím ruku k dílu. Džiri je významné město na konci silnice. Tady veškerý motorový transport končí a všechno zboží i zásoby musí být přeloženo na hřbety jaků nebo nosičů. Do Namče bazáru, hlavního města Šerpů v oblasti Kumbu, je to odtud asi týden pochodu. Město rychle roste a podnikání nejrůznějšího druhu v něm jen kvete. Je tu množství lodží, jak se v Nepálu říká malým hotýlkům, ale i provozoven řemesel všeho druhu. Trh na hlavní třídě vychutnává svoji důležitost pro celou oblast a nabízí pohostinství a přenocování. To je snad rušeno jen hlasitým troubením autobusů, vyrážejících ještě před úsvitem zpět do Kathmandu. Peníze, které nosiči vydělají, se dají snadno prohrát v různých hrách. Ale děvčata mají jiné starosti. Já jsem měla jít poprvé a moc se těším, jak to bude pokračovat, ale zároveň mám šílenou hrůzu, protože samozřejmě nevím, jak to zvládnu, že? A sdílím obavy Ráši, že si odrovnám kolena, protože mám nejtěžší baťok na světě. Obavy z toho, že Zuzka si oddělá totální kolena. Pak mám velký nervy, kdy si stopnu helikoptéru, když oni budou potřebovat, protože tady není kde přistát. Mám obavy z toho, že jsem trošku nešikovná, abych nikde neškobrtla a neupadla a nepokloukla se. Spolíhám teda na hole, doufám, že mě někdo neukradne. Já jsem jako mladá lezla na horách. Pak jsem měla před 10 lety těžký zájem srdečního svalu. Zlobostrém kardiálním seháním. A doufám, že si tady splním svůj sen z mládí. A ještě to zvládnu, ale moc si nevěřím. Se těším, až doberu antibiotika a udělá se mi líp. Protože jestli se mi neudělá líp, tak mě zase budete svážet helikoptérou. Já jsem mě celá rozporoplná. Mám strach, kde budu kadit. Co mě čeká, jestli to ujdu. No, jsem na to zvědavá. Ráno je krásné počasí a všechny obavy se zdají být liché. Tady dole, na začátku cesty, je ještě mnoho lodží a čajoven, kde je příjemné uniknout polednímu slunci. Dozvídám se další důvody a motivy dámského treku k Everestu. Nejenom krásné výhledy na hory, ale jeden z důvodů, proč sem všichni jedeme, je, že zhubneme šíleně. Já tady máme jako taxu od 5 do 8 kilo, někteří i více. Tak já tolik nemusím, ale něčím bych se přidal. Musím taky, že bych se pak styděla, kdyby oni jo a já ne. Taky jako všechny dámy ostatní. No. Já chci být dobavek o těch 10 kilo levnější, ale teda levnější. Minimálně 10 kilo, ale nevím, jestli se mi to povede. No, 6, aspoň. Jestli vás to zajímá, tak dohromady je nám asi 270 let.
Pod dášiným dohledem se bude každý. Mám dělík na zadku jeden, takový pěkný, a toho bych se ráda zbavila. Jsou to celý tak jako... Přese. A tady se to taky přese, no tak to musí jen se. Kde jsou přese? Tady se to takhle přese. Všude se to přese, je to docela zvedný. Ty koncept teda rozhodně není, ale ptám se dámy, jak to mám užívat? Ráno dvě nebo večer dvě? Ráno dvě. Před a pol. Ano. Já se zařídím. Už jsem chytla trošku dech. Jo. Uvidíme teďka zase nám ty kvíli. Vypadáš strašně profesionálně. Pojďte. A hladí na duchu, žijem veselé. Jo, tak já to vidím velmi dobře, jde se krásně. Jo. Dokonce i to klesání, jsem trošku špinavá teda, no, jak to vidět, ale jinak to bylo výborné, se mi to líbí. Jaký jsi po mně, mi řekni. Jsem trošku taková jako ulepená už, ale jinak jsem ve formě úplně vynikající. Předvádí výkon. No. Takhle. A on udělal takhle, jako jestli on jako takhle si říká, že jo, říkal, no tak jako, že teda ne. Já jsem v pohodě, já jsem se toho bála, zatím to jde. A co, jak to s těma kolena máš, ti řekni? Já s těma kolena máš, ani se nesejte, je to vždyť, jo. Paštíme si na týka a šlat, bude se mi dobře. Hora. Zatím jde vše dobře a v týmu panuje dobrá nálada. Dámy, které předspaly přes moje dobré rady své batohy kosmetickým náčiním a jinými do hor rozhodně nepatřícími předměty, si na den nebo dva najali nosiče. To patří v Nepálu k dobrým mravům. Záda si odpočinou a domorodec si vydělá. A člověk se dozví něco nového o krajině, lidech, zvicích i jazyku. Přestože trek neustále stoupá a klesá a prvé dny rozhodně nepatří k odpočinkovým, opravdový Nepál je právě tady. Ne až za letištěm v Lukle, kam dnes létá většina návštěvníků Kumbu, aby si nablížili a o 5 dnů zkrátili cestu. Problémem na dnes již méně používané cestě je ale silná přítomnost maoistů. Tady v Kenže prý mají sídlo a pocestné zastavují před příchodem do města a v nástupu do dlouhého stoupání k sedlu Lamadžuru. Markéta, Zuzana i Dáša už maoisty potkali. A já bych chtěl vědět, co mu Dáša řekla tomu maoistovi. Já jsem mu říkala, táni do... Já jsem to neřekla česky, mám to říct na kameru. No bude to v televizi, jo. No ale nepálsky to bohužel dáme. Hansam, cepcem, cepcem. Já tě mám 1000 rupees. Placení útraty v lodži je v Nepálu zajímavým procesem. Už při objednávání musíte vybrat z menu a do přineseného notesu vepsat položky čitelně i s cenou. Při odchodu pak svoji útratu sečtete a výslednou částku odevzdáte majiteli provozovny. Tento způsob pochází ještě z dob velké negramotnosti, kdy kuchař jen z podoby písmenek poznal, co jste objednali. A protože i počty patřily k slabé stránce obyvatel, museli jste i součet udělat sami. Dnes jsou již lidé povětšinou gramotní, ale starý způsob zůstal. Ty to zkoušíš jen tak, nebo proč ty teďka smažu? Smažu ne, tady já už ještě ani nejedla. A jak budeš vysoko? Jak budu vysoko? 2000. Takovouhle krysou? Takovouhle krysou, ten kterou šlapa 1000 metrů nahoru. Odsaď až odsaď, no. Kopec za Kenže je psychologicky zničující. Začíná tady dlouhé 2denní stoupání k Lamdžura Banjang. Leží-li nad městem vrstvy mraků, projdete nejdřív nad spodní vrstvu, pak výš a výš jako v letadle. Ale nejhorší jsou maoističtí lapkové. I když nejde o horentní částky, přeci jen tenhle způsob obživy budí v našem týmu pohoršení. Ale silná slova, kterými jsem odmítl cokoliv zaplatit, způsobila jen studenou hlaveň revolveru v zádech. Samozřejmě v takových chvílích zapomenete na kameru. Pak už jsem ocenil jen ženský způsob vyjednávání o penězích a o potvrzení.
Chudák mladý maoista byl šarmem mých žen tak okouzlen, že prozradil všechny další maoistické úkryty a nám umožnil se jim vyhnout. Peníze, já jsem říkal, ať jde pracovat, ne? Že už žádný peníze nedám. A on už jako se prdla, protože dáš a podporuje bolševiky, což normálně nedělá. Ale my jsme říkali, že nejsme z Ameriky, že nejsme bohatý Američané, jsme chudí Češi. Oni chtěli 5000 pořádku, ale nás musí přesvědčit. Tak jsem si tady tisícovku dal a pak jsem řekla, pajsa cajda. A ukazovala jsem mu peněženku, kde mám jenom ty pár drobáků a on se smál. Mně se hezka líbilo, jak jsme kráčeli z té hočky z té Dorály, tak jsme potkali takového malinkého, krásného chlapečka, který byl výjimečný tím, že nežebral ani tušky, ani čokolády, ani peníze, nic a podával nám malinký bílý kytičky. A chudinka celý bosej, umatlaný, špinavej. Už prostě takhle malý dítě. A kolik mu bylo? No, já nevím. 5, 6 let. Tak jsme mu dali mývala. A ještě nám mával. To teda, to byl teda doják. A jinak teda dneska ty hory byly úplně super. Ale ty zmrdi mojistické, já jsem přiznám, že já teda jsem měla to štěstí, že jsem byla v dobrý skupině, že jsem tady měla teda ty dvě zdatný bojovnice, protože já bych tam normálně zaplatila. Já mám pivo, mám razítka po celém těle, srp a kladivo a hvězdu. A usmouvali jsme to na tisíc. A mladí tě normálně nepozdraví a my šli a oni nám hodně namaste a já si říkám, konečně slušní mladí lidé. Večer v lodži nabývalo střetnutí s maoisty, nové detaily a příkrasy. Nechat 8 žen mluvit dohromady až do rána, byl by z historky už válečný konflikt. Řeč tekla více proudem tak zmateně, že jsem někdy vypadával z role kameramana a prosil dámy o větší srozumitelnost. Odpovědí mi bylo poučení, že ženy jsou schopné vnímat mnoho informací najednou a že muži tohle neumí. Ale jedno vím jistě. Chlapské hospodské tlachy jsou proti téhle ženské smršti krásnou logickou konstrukcí s jasným začátkem a koncem. Taky mu nechtěl dát peníze komunistovi hnusnýho. No nechtěl, prostě. Ale ty se poštívala, on měl zastání. My s Martinem říkali, hodila to, Guillaume si na to bude třás. Moje děti, oni mě zabijou celou rodinu. A nic tě nedávám, Markita, vemu tu čaj, to jsi tu mám peněz. Jsme všichni došli v pořádku. A teď jsme vypili pivo. A je to skvělé. Ale nejrychlejší. Nejrychlejší. Mladý a nejrychlejší. No to je vítěz dnešní tohoto. To se. Tak. Ani Sete, malá osada pod sedlem Namjura, nepostrádá hygienický komfort. Krásná koupel. Za pár rupí dostanete velkou plechovku horké vody, která způsobí vpravdě rozkoš. Krása. Technologický pokrok je patrný i tady. Dlouhá dřevěná šlupna odvádí exkrementy do bezpečné vzdálenosti od domu. Lidé si uleví a zvířata jim přitom dělají milou společnost. Holky mezi tím uvnitř testují čang, místní alkoholický nápoj. Horská mandle, karamel. A teď se napij. Já tam cítím alkohol, nějaký jako brandy. Brandy. Já jsem taky ušlechtilý věci v tom hnusu. Droždí. To je strašný, no je to droždí. A já musím. Tak Savko. Savka dneska všechno. To je pražená mouka, politá chlastem. Já to tak chutná nebudu. Je to zdravé, ale chutné. Já to nemůžu, já už jsem ho vysvětlila. Já bych potřeba vidět, co tam s ní děláš, prosím tě. Evo, já ti to, co budu dělat za chvíli s tebou. A co to je? Co to je? Co to je? Budu ti harmonizovat čakry. To vidíš? No, tamhle, na to sedí do čelu. Jo, tamhle nahoře. Mně se líbí, že má svatební šaty stejný, jako v nich vaří a leží a spí. Ale jsou nový. Takový takzvaně jako ty šaty na celý život. No, to je skvělé. Marika, to ty se tady ani nevyspíš, veď?
Zase nás čeká ještě asi půl den cesty do Lamjura Banjang, nejvyššího sedla na spodním úseku cesty do Namče. Chodník se již úží a po stranách pasou zvířata nomádi z Kumbu. Není divu, že se to s prázdnými nůšemi nosičům dolů dobře šlape. Horší je to opačným směrem s plnými batohy. Lamjura Banjang, ten je 3530 a sete bylo 2,5, takže to máme 1000 metrů do nebeských skel. V sedle vysokém 3530 metrů byla v minulosti jen malá karka, pastvinka s malým přístřežkem pro pasáky jaků. Dnes tu stojí 4 lodě, kolem nich život vpravdě kolotá a další se staví. Kmání je tady mezi jinými dobrotami i tvrdý sýr. Ten přijeli vyrábět do Nepálu Švýcaři v 50. letech minulého století a postavili si malou výrobnu nedaleko odtud. Ta už dnes nestojí, ale domorodci vyrábějí sýr dál. Ženy z mého týmu se diví, že výroba sýru nepatřila od jak živa k dovednostem horalů v Himálaji. Teda to si dám ráda, ten je dobré. Tady se to hrají po tisíce. Na prstu sýru. Byť poměrně brzy a nízko, na Mešelínu přicházejí zjevně příznaky horské nemoci. Decimovaný manšaft. Vlastní sedlo je ještě pár stovek metrů vzdáleno od nejvyšší lodě. 3530. Ježiš, tady přibyli domy. Po sestupu ze sedla nás vítá městečko Šerpu Džumbesi, ležící na severním okraji úrodného údolí Solu. Dámy si chtějí prohlédnout Gompu, nejstarší buddhistický klášter v oblasti. Musíme si pomodlit. No, já budu taky, protože tam je vždycky tak nádherný pocit. Ochotný lama vytahuje z knihovny vzácné manuskripty manter. Nepálský buddhismus je tak úzce spjat a promísen s převládajícím hinduismem, že obé od sebe nejde dosti dobře oddělit. Na stěnách jsou vidět vedle obrazu Buddhy i hinduističtí bozy se svými ženskými protějšky. Tak Višnu je znázorněn z Lakšmí, bohyní bohatství a blahobytu. Vedle zlého Šivy zastojí Parvátý, dcera hor. A v Nepálu populární Ganéš se sloní hlavou, syn Šivův a bůh štěstí, je zobrazen s krásnou rydhou. Počasí nám dnes moc nepřeje, a tak dámy vítají možnost posezení v osamělé loži. Protože to tomu nerozumím. Přečíst si informace ze starého průvodce může být někdy k smíchu. Z Everest View Sherpa Lodge by již měla být vidět nejvyšší hora světa. Praporek nevidím, ale ten Everest tam je. Já ti ukážu, kde. Počasí to dnes ale neumožňuje. Cestovatelky si ale nedají odradit. Já nevidím horolezce, ale vidím přesně pochop Everestu. Tak ukaž, kde je. Tamhle je Everest. Ale je takhle ten dřeben a ten blbý z něho. Já vidím hirodový špech. Kolektivní ženská horská nemoc? A nebo jen přání otcem myšlenky? Klášter Trakšindo je největší a nejkrásnější svatyní celého úseku treku z Džiry do Namče. Dáme si pinčesno ještě. Pinčesno, to víš, jo, dáme si máč. No tam, když trefíš míček, tak se ti zasekneme. Milí domorodci u mostu nás zvali k návštěvě jejich vesnice vysoko nad řekou. Od tohoto místa přechodu Důdkosí se náš trek otáčí k severu a sleduje řeku. Přijali jsme pozvání do Džubungu. Místní obyvatelé nejsou šerpové, ale kmen Rai, stavící obydlí typického tvaru. Dámy si pohovořili se svými vrstevnicemi.
Přestože ženy zastávají mnoho prací, které my označujeme za mužské, na orání malého kamenitého políčka prostě nemají sílu. Jakože ho zapřáhneš nebo prosit. Karikóla je naopak šerpskou vesnicí se vším všudy. Je poměrně rozsáhlá a nabídka ubytování převyšuje dnešní poptávku natolik, že většina lodží nabízí bydlení zdarma, jen když se tam stravujete. Za vesnicí se moje cestovatelky potkaly se šerpou, který je učí nepálsky. Současně mě ale nesmírně obdivuje a závidí mi můj ženský doprovod. To už je vešková nemoc. This is altitude sickness, you see? Vesnice Puyan se zdá být oázou míru a pokoje. Tady se zpracovává dřevo, které pak putuje na ramenou mnoha nosičů nahoru do Lamče bazáru. Stínem idyly je ale vyřizování si účtů mezi maoisty a těmi, kdo by odmítli platit výpalné. Jejich domy pak dopadnou špatně. A tady, mezi Puyanem a Surkhe, se chodník rozděluje. Jedna cesta vede do Namče přes Luklu, druhá sleduje dále Dudkosí. Šikmá a krátká runway v Lukle byla odjakživa úzkým hrdlem leteckého spojení s Kathmandu. Letadla nemohou v Lukle parkovat, po příletu se musí rychle otočit, naložit lidi a kargo a bez váhání se rozjet z kopce dolů po dráze. Dnes po útoku maoistů na letiště je provoz klidný a řídký. Nad Luklou přestává mít trek sportovní a divoký charakter a proměňuje se v krásnou dlážděnou cestu obklopenou zítkami many, hotely, restauracemi, malovanými kameny a dobře udržovanými čortami. Zlí jazykové tvrdí, že to není ten starý a původní Nepál, ale Everest supermarket s vysokými cenami a nepříliš přívětivými lidmi. Ze vším bych souhlasil, jen ne s tím posledním. V Nepálu snad nejsou lidé nepřívětiví. V Benkaru nás obsluhují tři generace žen, tedy vlastně dvě. Nejmladší běží přes most nakrmit jaky. Údolí Dudkosí již na severu končí a proti nebi se rýsují vysoké hory Kumbila a Tamserku. Před Namče bazárem je ale třeba ještě řeku dvakrát křižovat. Mosty nebudí příliš důvěry a mnohé jim chybí. Ale předčasem zde nebyl ani tenhle komfortní most z ocelových lan. Dobyvatelé Everestu tudy stoupali po liánových mostech, představujících daleko větší riziko. Mnohé z nich museli dokonce sami stavět. Holky ale nereptají, prokazují odvahu, rozhodnost a jistý krok. Za to tenhle vysoký most nad Jorsale má jiné nevýhody. Je třeba počkat a dobře vystihnout moment, kdy po mostě nepřechází stádo jaků. Proti jakům z bagáží má člověk jen malou šanci se vyhnout. Namče bazár. Konec první, nižší etapy everestského treku, hlavní město oblasti Kumbu a domov národa Šerpů. To byl krpa. Tak tady už jsou konvertiti. Před vchodem do města je možné si odpočinout po dlouhém výstupu. Namče, ležící 3500 metrů nad mořem, by nemělo znamenat žádný problém pro nás, kteří jsme již v sedle Lamjura byli výš a jsme dobře aklimatizováni a rozchozeni.
Pro ty, kteří ale přiletěli do Lukly a do Namče vyšli rychle, může město znamenat první potíže s horskou nemocí. Dámy jako obvykle prohlížejí bazár a místní gompu. Přestože Nepál byl v posledních letech zužován studenou občanskou válkou a maoistickými rebely, investice do Namče bazáru plynou nestenčenou měrou z domova i zahraničí. Nikdo nevěří, že neblahá situace bude trvat věčně a každý sází na dobrou návratnost investic. Existuje totiž jen jedno jediné krásné město na světě v podhůří nejvyšší hory a ničím se zkrátka nedá nahradit. I v budoucnosti bude těch, kdo chtějí vidět Everest přibývat, a všichni, kdo jdou z Nepálu, musí projít tudy. A tak stavební boom jen kvete, kdo znal Namče včera, jen stěží ho pozná pozicí. Domy i hotely rostou jako houby po dešti. Je s podivem, jak primitivní technologie stavění převážně z kamene přinášejí tak vysokou produktivitu. Cesta trámu z podhůří na staveniště je těžká a dlouhá. Nejdříve jsme podnikli z Namče celodenní výlet na severozápad do Thame. Cesta není tak frekventovaná jako trek k Everestu, spojuje ale Namče bazár se základním táborem pod Chko Oyu nebo s údolím Rovaling a sedlem Taši Lapcha. Není nám úplně jasné, jak pokračovat dál. Tak to tam jsme na třetině, už určitě skoro polovině. No. Říkej, jo. Jdeme strašně rychle. A jdeme s kopcem. No. Ne, bez bagu nám to šlape jak za idaba. Co tačíme jak půl zlátka. Tenhle půlke. Tu jsou další vesnice. No. Stejně dále. Nemají nějaký jídlo pořádný. Tam kde bude kvůrte, no. Tam jsme na půl cesty. Restaurace. Výlet byl pro aklimatizované jedince bez těžkých batohů opravdu pohodou a odpočinkem. Brány Kany stojí v buddhistickém Himáláji před a za každým městečkem či vesnicí. Jsou uvnitř, na stěnách i na stropě bohatě dekorovány. Další den jsme zpět na everestském treku. Na ženskou marnivost čekají na treku převeliké nástrahy ve formě prodavačů různých cetek i šperků. O možnosti minout tato lákadla bez zastavení se měl zakázáno mluvit. V Phung Thanga křižuje trek opět Dudkosí, aby průce stoupal směrem k Tangboche. Šerpa z naší lodže si stěžoval na nedostatek turistů zaviněný špatnou bezpečnostní situací. Často se prý modlí, aby se to zlepšilo. My village many tourists coming. One tourist, this is my lodge. My lodge name is Koji Garden Lodge. And tourists coming, my village is huge. The tourist is not come. What I do? I think I throw the Omani Pene, Omao, Vazabur, Pema, Sademe. Za štěstí a dobrou budoucnost se modlí i řada vodních modlitevních mlýnků na blízkém potoce.
téhle nadmořské výšce se už nedýchá snadno. Výstup od řeky do Tengboče je průbířským kamenem pro další pochod. Když představ si, kdy jsi se narodil jako jak v Nepálu, to musí být šílený. Nahoru do kopců pištěj na telefon. Ještě zvoníš, no. Tak nemá je to ani tak hrozný, ty lidi jsou na tom hůř, těm jako moc nenakládají. Říká se, že Tengboče je nejkrásnějším místem na světě. Něco na tom asi bude. Při dobrém počasí vidíte Everest, Lhotse, Nubce i Amu Dablam, Kangtegu i Tamserku. Zdejší klášter je současně spirituálním centrem celé oblasti Kumbu. Ale už bubrujou. Kroky zvídavých cestovatelek vedly večer do kláštera na buddhistickou bohoslužbu. Tengboče je také přistávací plocha pro vrtulníky záchranných výprav v okolí nejvyšší hory světa. Z Tengboče bude trek stále stoupat přes menší gompy v Deboče a Pengboče podél řeky Imjakola. Vytesaná modlitba Om Mani Padme Hum zdobí okolní zítky Mani, posvátné kameny i čorteny. V Periče odbočují naše kroky opět stranou na aklimatizační výlet do Chukungu, do blízkosti základních táborů pod Lhotse a Amu Dablam. V Chukungu ve výšce 4730 metrů stála ještě před pár lety jen tato jediná loď s nápisem Hotel Chukung. Dnes se i toto nepříliš vlídné a dosti větrné místo rozrůstá. Z Periče stoupá cesta podél pomníčků zabitých horolezců do Lobuče, Gorakšepu a k základnímu táboru pod Everestem. Na můj ženský tým padla v Periče řada nemocí, ale holky se i s horečkou stále drží. No, tak já se teď cítím dobře, přijde sice 38,5, ale dneska je to docela dobrý. Tak, držím palec. Já jsem to zvládla tím, že první dva dny jsem měla nasyče a dneska poslední den mám taky nasyče. Jo. A kde se mi docela dobře. Já se cítím dobře, protože doktorka mě vylečila. Vítka filmová hvězda. Takže já jsem po nemoci a už je to dobrý. Májka. Já se cítím taky dobře, tak doufám, že se mi cítí tak dobře. Já si říkám, že nemá asi pán po práci, tak mě to všechno bez problémů. Doufám, že lepší síle štěstí dosáhnu do chovu. Tak a Dáša? Já si myslím, Martina, že to vzdáváš přes nás jídla, všechno psychické. Nakonec nemoci, které by doma byly banalitami, přeci jen tady ve výšce kolem 5000 metrů udolali některé z nás a i mne samotného. Tým se tedy rozdělil. Někteří došli až na Kalapatar, tmavý 5,5 kilometru vysoký kopec proti Everestu, ale počasí jim moc nepřálo. Jiní se otočili a pochodovali dolů. Tak se na tu krásu Everestu podívejme alespoň z helikoptéry. Jak teď odpovědět na otázku, proč jezdí ženy do hor, kterou jsem si kladl na začátku filmu? Odpověď nebude snadná, ale 3 neděle putování s 8 ženami přeci jen něco napověděly. Vysoké hory v sobě nosí výzvu, která platí pro všechny bez rozdílu. Je to otázka zamilovanosti, která na rozdíl od té lidské se nedá vzít zpět. Kdo jednou zažil útrapy a strádání v horách a nakonec vylezl někam vysoko a daleko, ten ochutnal z tohoto exkluzivního šálku rozkoše a transcendentních věmů. Bez nich si pak lze další život představit jen stěží. V horách člověk žije intenzivněji, v horách prožívá hlouběji všechny lidské vztahy.
a zdaleka se neměří jen absolutním měřítkem dosažené výšky. Velkou roli hrají i vztahy s místními lidmi, bez nichž by bylo dosažení odlehlých hor nemožné. A touto příchylností k horám, tímto sladkým bacilem, před nímž není úniku a který je nevylečitelný, trpí obě pohlaví bez rozdílu. S ženami, pakliže trek přežijete a nebolí vás pořád hlava, je ale v horách rozhodně víc legrace.